Zdravím všechny, moje jméno je Matrix a vítám vás u dalšího nového videa. Dneska tu máme hru Hill Clip Race. Jestli byste měli zájem o další díl, tak mi napište do komentářů. Jestli dáme u tohoto videa přes těch, stačí aspoň přes 10 nebo 5 zhledů a vyjde další díl. Ale asi jste si všimli, že jsem si tu už něco nazbíral, protože jsem hrál za kamerou, než jsem začal, takže už se mi to nechtělo těch 160 gemů dávat jako pryč, tak jsem si to chtěl nechat. Ale já už jsem to hrál dříve, ale neměl jsem chuť to natáčet, protože jsem ještě neměl na to moc. Určitě jste si všimli, že mám už 20 odběratelů. Pokud jo, tak chystám speciál, ale dneska to moc nestíhám, takže to bude také kratší video. Než nechávám možná i live streamy, možná bude speciál za 20, jako ne 20 hodinový, ale hodinu a půl, něco takového, uděláme live stream. Co vy na to? Podpoříme tento live stream? Jestli jo, tak bude hodně zájem u těch tutoriálů zkusím natočit aj, ale taky nevíte, jak moc vyrábět svoje servery, to vám někdy můžu taky ukázat, jak na to, ale já totiž svůj server mám, ale dneska mi nejde počítač, takže jsem to nechal teďka na to být, takže jsem prostě hrál tuhle hru. Je to pár minut do toho, než půjdu na trénink a když tak zbývá mi několik minut. Jestli to nevyjde dneska, tak zítra. Já mám ještě ty svoje doby, takže nevíte, co já budu mít v plánu. Tak jste si asi víte, jak před několika měsícema vyšla ta informačka, že se chystá film, ale ten přijde za hodně dlouho. Ale máte se na co těšit, protože tohle video není jen tak obyčejné, že bych tu furt kecal. No prostě dost informací a jdeme si více zahrát. Mám teďka, to se dost blbě jezdí. Ono já už jsem to hrál dříve, takže se nedivím, že mi to jde. Já to mám za pár dní dohrané, víte jaká je moje rychlost. Za 3-4 videa mám hotové i Minecraft Storage, jen to ještě dávám, vím, že už to hráli hodně lidí a už je to dohrané. A na mém kanále to ještě nebylo, takže je dobré. Když tak, dávám vám možná do popisku i jeden rakovinotvorný kanál, kde natáčí samou rakovinu. Teďka tam myslím, že mají 4 videa a 3 odběratele, co já vím. Jsou to dost divní. Nebo potom ještě jsem našel jeden jejich kanál, ale to byl nějaký kluk. A ten kluk je přímo ten stejný, co hraje v tom jejich kanálu, tak nevím. 202 a 185 gemů. Za 300 si můžeme potom něco koupit už. Ale třeba bych si tohle hru někdy dohrát. Ono, víte, videa už jsou také. Včera jsem měl v plánu, jak si prostě natočil live stream, ale že jsem ještě měl něco jiného už v plánu, tak jsem to nechal být. Videa nevyšly moc, už nevycházejí, protože nevím, co mám točit. No mám, ale nechávám to do jednoho videa. Chtěli byste ještě další video? Nevím. Pokud jo, tak mi to fakt napište, protože já už nevím. Jestli by poradil nějakou... 191 gemů. Není, že bych chtěl jako takhle překročit nějakou tu linii, ale ne. To jen tak. Ne. Tohle místo nemám rád. Protože bych šetřím na jinou dobré autíčko, ale to autíčko stojí hodně. Ale vím, že už jsem to tu někdy dal na 2000.
jenže bez toho auta, protože Monster Truck to neprojede. Jedině, že bych to upgradeoval, no, udělám tohle, mám to z krku, resume, exit. Nechce se mi kupovat další mapy na vehicle. Koupíme si tu race car, tak. Ono to chce 150. A to střihnu, až je získám, tak zase se uvidí. Jak si jsem nazbíral ty peníze, tak už si to nekoupit. Unlocked. Co zas bude? Já to a tak. Dívejte lidi. Nejsem člověk, který by tohle moc chtěl natáčet, ale když už jsem se dal do tohoto, vím, natáčel jsem na jeden kanál, jenže ten se, jak si pokazil, tak jsem musel udělat novej. Teďka bych měl šetřit nějaké ty prašulky a utrácet za blbosti. Dneska to bude 10minutové, prostě mohl jsem to natočit dříve, ale znáte moje pohyby. Takže já to nechám tak na pár minut a potom to jenom, no prostě no. Víte, že všechna videa vycházejí hlavně, když mám na to náladu a tak dále. Ono mě napadlo, ten 200 gemů, tyjo. No, někteří si řeknete, proč to furt natáčíš tyhle ty hry, proč neudáš třeba vlogy? Ono to nestojí za to, že bych chtěl natáčet vlogy, ale stojí to za to, že ty vlogy, informačky a takhle stojí dost jako námahy. Zjistit nebo načíst nějaké ty filmy, vytvořit mapu, sehnat ty lidi, aby s váma natáčeli, tohle jen tak nejde, že tam dáte custom 5 lidí a potom budou s váma natáčet. Prostě mám v plánu tam přines nějaký Slováky, Čechy a je to. Prostě v 5 lidech se to bude natáčet. Ale zase čas na to potřebuji, protože minule, když jsem tam byl, nás byli 4, ne 5. Ještě tam připojím některé, ale nevím. Jo. To zas bude natáčení. A práce s ním bude jak něco, protože, jak si víte, nemám rád tyhle ty dlouhé videa. Ono, YouTube to ani nedovolí. Chtěl bych si vydělávat na tomhle prachy, ale ono, získat věci a takhle řidičáky se dost blbě vyplácí. Ale chtěl bych to přinést jako sérii, to taky jde. Ale nejlepší je podle mě si to nejdřív zahrát, potom to přenést a ne furt, že si vymažete ty věci a potom budete hrát takhle. Prostě už se mi to takhle nechce dělat, protože jsem to jenom zkoušel třeba Minecraft Story Mode, Minecraft a tak dále. Prostě moje natáčecí schopnosti byly nejdřív tak blbé, že hejtři mě hejtovali a tak dále. Prostě by se jak si se dá říct o nás youtuberech, že populace těchhle z těch rakovinotvorných zrostla o těch několik let ještě víc. Ono ty reakce začaly tak, že prostě YouTube nenechá, prostě oni dělají reakce, to je Scyther. Si nevíte, kdo je Scyther, že? Pokud ho znáte, tak vám doporučím se na něj kouknout, protože aspoň vám vysvětlí, co to má být s tím cancerem. Ale nechejme to tak a věnujme se na to video. Když se teďka vybourám, tak končím video. Protože minuty mě tlačí víc a víc, takže jestli dáme rekord, jo, dali jsme. My jsme umřeli a dali jsme takové. To by potřebovalo nový rejstřík.
Co kdybychom dali fakt jako těch 10 zhlédnutí za 2 dny třeba? Moc by mě to potěšilo. Jak kdyby buchl. No, mohl bych už někdy natočit i Minecraft sérii. Odkládám to furt dál a dál. Ne. To se... Jo, tohle bývá hodně. Ty. Ale neberte to, že bych nechtěl natáčet, ale jak je čas, tak je čas. Ještě jsme vzali pěcky. A já bych to pro tohle už viděl, tak zatím.